Partnerem pořadu Noty je hudební magazín Help Music. Help Music. Noty, Noty. Posloucháte Noty na M Rádiu. Máme pondělí, 20 hodin k tomu jednu minutu a vy posloucháte pořád Noty na M Rádiu. S váma je naprosto promočená Niky, protože tady v Praze nám jako trošku spadlo pár kapek a se mnou je ve studiu zvláštní host. Máme tady dneska zpěváka country Dana Királiho. Dané, dobrý večer. Dobrý večer. Krásný dobrý večer všem posluchačům. Takže já bych asi měla připomenout, že vy jste naprosto první host tohohle žánru country, který tady u nás na M Rádiu v pořadu Noty je, takže vlastně máte prvenství. Tak to mě moc těší. Nás to taky těší a tak já to vždycky dělám takhle s hosty, že je poprosím, aby na začátku Not se představili posluchačům vlastně sami a nějak se uvedli. No, pokud bych se měl představit sám, tak bych se představil asi jako nový autor moderní country music zde v Čechách. Mhm. Jasně, takže vy vycházíte jakoby, já jsem o vás četla na webovkách, že vycházíte spíš jakoby z těch amerických autorů country? Přesně tak, v podstatě americká country je vlastně ta původní, z který to všechno vychází, jo. Jasně. Takže i česká country je vlastně americká country, akorát přetestovaná, jo, s českým textem. Vy vlastně zpíváte česky? Přesně tak. Vždy v češtině. Vždycky v češtině. A kdybyste měl shrnout svoji diskografii, co jste zatím vydal? Tak zatím jsem vydal jednu desku s příznačným názvem Country, která obsahuje 12 písniček a všechno jsou to autorské písničky. Jo? To znamená žádná převzatá melodie, žádný převzatý texty, jenom moje hudba. Jenom vaše hudba. Přesně tak. My si o vás řekneme v průběhu vysílání toho spoustu, odkud berete inspiraci, co máte v plánu, co chystáte a tak dál a tak dál. Nicméně, než na to dojde, tak si dáme právě tu stěžejní věc z vaší první desky a píseň nazvanou Country. Jestli byste k ní chtěl něco říct? Je to taková výpověď, takové popsání toho, že vlastně pustil jsem se do toho s nějakým elánem a že to s tou muzikou opravdu myslím vážně v tomto žánru. Takže byste řekl, že vlastně tahle věc vás úplně vyskyhuje vás a vaši tvorbu. Přesně tak. Tak my si to pustíme. Startujou Noty na M Rádiu, nechte se naladit. Nechte se naladit. M Rádio.